kyselníky. A je to krásný vítězný vůz. Vůz Alfa Romeo 1750 GTA M, jestli mám správný podklady pro ty písmenka a čísla. Petr Hustý a Václav Tesař. Vítězové kategorie 2, vítězové třídy C3, vítězové hlavně rally historických vozů. Tak jsme to dotáhli do cíle, díky tomu, že soupeř jeden takový velký odpad, tak jsme utrpěli vítězství, ale tak snad jsme si to trošku zasloužili. To jako nejsou, myslím, objektivní slova. Myslím, že Petr Hustý, zvlášť pod vedením Vaška Tesaře, čím byla rychlejší a i kdyby tady soupeřů bylo víc, tak by měli smůlu. Děkuju, to zní krásně. A je to tak, já myslím, že v poslední dobou už to je hezký závodění, ne? Už to není žádný trápení. Snažíme se, trošku spolehlivost jsme vylepšili, ale pořád tam vidím u sebe velký rezervy, no. To bohužel s tím už asi nic neudělám. Tak, a my můžeme pozvat velkého soupeře pro...